Zdravím přátelé, konečně máme náhradu za Zivyho. Druhé kolo editorské soutěže je u konce a my známe vítěze. Na třetím místě se umístil Strovex za kvalitně a vtipně se stříhaný Cooking Simulator. Na druhém místě se umístil Home.cz s opravdu nadupaným skvělým sestřihem highlightu z celého streamu, ale první místo, jak já, tak i Flektor, jsme museli dát 6 BIMu, který zaujal jak kvalitním editem, tak i svým parádním smyslem pro humor, na který mu prostě stačilo seditovat pouze záznam z Minecraft soutěže ve stavění. Takže gratulujeme 6 BIMu, video, který udělal, bude následovat po tady tomhle prohlášení. Pokud byste chtěli zhlédnout ostatní účastníky, tak dávám link na ten seznam a pořadí účastníků druhého kola do popisku videa. Momentálně bych si to představoval tak, že 6by by normálně hradil Zivyho a stříhal obden. Home občas udělal nějaký ten sestřih ze streamu a Strojexek bych když tak použil na vyplnění nějakých těch slepých míst, když zrovna někdo nebude moct. Protože každý zaujal svým způsobem a celkový dojem byl z každého z nich docela dost velký. Jinak děkuji ještě jednou všem za účast. Pokud jste nějak se nikam nedostali, tak moc se omlouvám, bylo vás fakt opravdu hodně a dávat do videa nebo na stream reagovat na všechno by pro mě byl nadlidský úkol a stejně si vážím toho, že někdo fakt jako si k tomu sednul na třeba 24 hodin a prostě v kuse pro mě editoval, i když z toho nakonec nic nebylo, tak alespoň máte můj obdiv a nehynoucí vděk. No, jdem se kouknout na to, že zbyl video. Dobrý večer, vítám tě u mýho medailonu. Je mi 21, původně jsem Pražák, ale už 8 let žiji na vesnici v jižních Čechách. Školu již nedělám a v současné době ani nepracuji, jelikož práce je tu nedostatek a proto už delší dobu hledám práci z domova. Mezi moje zájmy patří sledování streamů, psy, výlety v přírodě a focení každého hajzlu, na které je narazím. Videím a jejich editaci se věnuji přerušovaně od roku 2011, mám zkušenosti se střihem her, vlogů i sketchů. A to by bylo vše, nyní se přesuneme na video, doufám, že se ti sestřih bude líp. Do hajzlu, co to je? Velice se omlouvám, ale mám tady nějakou špínu, kterou musím vyčistit. Proč to nejsou skiny, kurva? No, proč jsem holka, do prdele? Okamžitě vypni ten offline mod, nugete, žádný varezáky tady kurva nechcem, vole. Jako první bych udělal Míšinu sochu. Musíte zůstat tady v tom svým čtverci. Po 10 minutách to projdu a podle stropu se to zhodnotí, kdo jako to má nejlepší. Sex Dungeon, Van Dark Home, Billy Harrington. Nugete? Proč nemůžu stavět? Dobrý, máme nohy. Vyhlazený pískovec, jo, to je barva jejich nohou. Co to kurva? Do píči, to bude skvělý, ty vole. Já jsem zapomněl, že asi nemůže být nahá, ty vole. A, co je? Tak pořádný půlky tady. Co je? Jako zadek má pěkný, ne? Počkej, má křivou tu prděl. Já to absolutně nestíhám, mám 2 minuty na to, abych udělal zbytek těla a hlavu. Já to nemusím dělat vyplněný, no to stačí udělat kolem toho. Pavle, zde není na záznamu zvuková stopa, takže to vezmu za tebe. Pokusíme se trefit do toho, co jsi říkal. Tak vy zmrdi, odložte krumpáče, došel vám čas. To jsou ale krásné výtvory, na to, že jste ze zvláštní třídy, to ujde. Jako první tu máme skvost od Ikyho. Ještě jednou ty hovno napíšeš, že je Michaela tvoje a budem si muset promluvit z očí do očí. Jinak zde oceňuji hlavně mačkající bradavky. Jejda, omlouvám se, i hned ti to spravím. A zde máme opět mačkající bradavky, ale tentokrát společně s těmito anorektickými končetinami dává výsledné dílo jasné poselství všem ženám a to zní, nažer se ty krávo. A tady někdo evidentně nepochopil zadání, řekl jsem udělejte Míšu a ne Vojtěcha.
Ještě ti pomohu udělat ústní otvor a mizím, zvuková stopa se vrací. Tak naschle. Tak to vidí Pavel Míšu, to jsem udělal já, smiley face, fleky. Ty vole, to je taková upgradeovaná Míša, čověče. Wow, prdilku má taky pěkně, tady má dokonce díru mezi nohama. Co je? Flektore! Nekaž to, ty vole. Toto je family friendly Míša, suverénně nejvyšší socha ze všech a na rozdíl od někoho má i hlavu, lul. Nevím, co ti chceš říct, tady tahle hlava je úplně v pohodě. Tady tohle je Míša zdokonalená verze. Má ty svoje nejlepší zářivé červené sexy šaty, zvýrazněné poprsí. Co děláš ty, krypole? Vypadni, nugete! Vypadni! Co je? Tak hlasujte, kdo to vyhrál, kdo to zandal nejvíc tohle kolo. Zadání druhého kola bude začátek Pepe, teda bude žabáček Pepe. Já nevím, kterýho Pepeho budu dělat, tyjo, jestli Pepe Hands nebo Fizz Goodman. Já si udělám velkou krychli a pak uvidíme, no. No. No počkej. Ne, to asi ne, tyve, to jak Pepe Hitler, tyjo. Jako vypadá to jak Pepe, to, no, nevypadá to jak Pepe, vole. To si nalhávám, jsem trash. Zapíte to, ty vole. Dobře, tak začneme u Ikyho teda. Ty vado, ten pípo je spot on úplně. Škoda, že v zadání byl Pepe, ale jako pěkná restaurace, no. Wow! Tak to vzal originálně, ty vole. To je asi Reed, co? Se mu točí ten jazyk, chápu. Co to do prdele? To je nějaký. Já vás nenávidím, vole. Vám tohle přijde vtipný do prdele. Já vám dám dědek din, vole. Ty smrti, já to tady nechci. Do prdele. Zabarval bych je všechny, smrdí, jo no. Hej, co tam děláš ještě? Hej! To dodělává. Ne, nic takovýho. Tyhle to vypadá jak ten z příšerky SRO. My si snažil polapit. Manžel mě pohřbil zaživa. Kdo jste? Matýsek, tohle je hodně dobrý, se mi líbí. Má tady takhle ten sliz. Pepe mu se to moc nepodobá, ale podobá se to trochu mě, no, jak budu bulet. To je tohle, jo. To vylepším trochu. A teď já, tohle je, prosím vás, Pepe Hands, je to zelený mravenec, který brečí, I guess. Místo trička má tílko, aby mu nebylo vedro v létě. Dobrý, no a tenhle mě zostudil, ty vole. Zásuvka. Jo takhle, že drží vidličku a zásuvku a ještě od ní má kabel, ty vole. Tady tenhle a tenhle vyobrazují mě při šestým banu, ty vole. Jako jo, no. Wow, děkuju. To je vidět, kdo je idol fanoušků, ty vole. Kámo, já se to úplně odjebal tu podlahu. To je v prdeli. Poslední kolo bude freestyle. Postavte každý, kdo chcete, jo, co chcete. Budu potřebovat tyhle bloky. Má takhle tu ruku, ne? Ježíši. To jsem si zase ukousl velký sousto, ty vole. Taky vám teď přijde, že tady jeho figurka vypadá jak usmívající se Jonathan Frakes. Kámo, já jsem fakt ten nejhorší stavitel ever, ty vole. Ještě mám 5 minut, v pohodě. Ještě mám 5 minut. Dívej, tady udělám jednu nohu. Tady udělám druhou nohu. Co prd... No prdele, ty vole. To je moc dlouhá noha, ty vole. Ej, ale aspoň to dodělám taky jednou, ty vole. Mám 2,5 minuty na tu jeho hlavu pochcanou. On nemá hlavu. Mám minutu udělat hlavu, v pohodě. Na druhou ruku seru, nemám hnědou. Prosím, nechte mě to dodělat.
Já... Okay, co pak je tohle? Popiš nám to, Matthew. Doom. Aha. Matthew postavil Doom v Minecraftu. Pro všechny výby. Moje péro. What the fuck? Okay, dobře. Pavlu vysněný house. Lol. Oh. Ale bych se podíval do diamantu. OK, dobře, no. To si ty herny, jak děláš stojku, no, je mi to jasný. Co je tohle? Ten pupek byl napad Skywhitea. Tak, mnohem lepší. Do prdele, OK, zdrhám. Píporan, já jsem viděl, že ho někdo udělá. Ty vole, to je drsný tohle. Tohle je hodně drsný. Tiny Rick od Skelkula. OK. OK. Zvolil pixel art, OK. OK, Pickle Rick. Dobře, no a tohle je teda... tohle je tady. Já jsem tady. Mohlo to být lepší, chtěl jsem mu do toho trička namalovat hákovej krzíž, ale to by asi se Twitchi nelíbilo. Co je? Jedinej můj výtvor, který je anatomicky správný. Jestli uděláte nepřerušený spam Ricardu v tom chatu na jedno okno, tak dám 100 dia. Wow. Tak tady máte 100 dia. Wow. To jsem si nezasloužil. Matthew vyhrál první kolo, vyhrál aj druhý kolo a tohle kolo byl třetí. No tak asi je to jasný, kdo vyhrál. Máme našeho výherce. Gratuluju. Matthewovi pošleme na jeho Twitch účet Steam klíč na Dooma. Čede, musím vám něco říct. Včera, když jsme se vraceli z Krumlova, tak jsme potkali na odpočívadle Filipa Grznárů. Po krátké řeči mi podstrčil vzorek jeho nových pilulí. Ráno je Míša omylem snědla, protože si myslela, že jsou to tik taky. Následně vybourala půlku baráku a zdrhla s tím, že si musí něco zařídit. Tak ty skurvený koště, já ti dám, že budeš urážet mýho Pavlíka. Až s tebou skončím, spálím všechny ty tvoje debilní panenky, které jsou prokletý možná tak tvojí demencí. Ty už po dnešku nikoho ojebávat nebudeš, ty sračko. Za to tvoje nahlašování tě pěkně strestám. Čuchej ty zmrde, ale co to tady máme, podívej, co jsem vylovila z Vltavy. Danečku, ty jsi jako magnet, hale jak přitahuješ moje chodidla. Počkej, Michailo, chci si taky kopnout do toho zmrda. Podrž mi to koště. Pavle, pojedem na výlet? Pozor, lol, Pavel výjíždí na koleje vrn vrn vrn. Tohle jsme se naučili při basketu s D-Tainem. Doufám, že ti to stačilo, ty zmrde, ještě dělej tíčoviny a vrátím se s dvojitou dávkou tiktaků. Ty vole, podívej se, kdo přichází. Pavle, už můžete jít na Team Fight Tactics, my už se o něj postaráme. Kurva, nechce mě už bejt do píči. Žádný takový, ty sračko, moji přátelé z jiného světa už ti mají plnou prdel a tak mi dali za úkol strčit ti ten tvůj posraný detektor hluboko do prdele. Do prdele, já jsem z toho zametání celá stuhlá, prosím tě, Pavlíku, mohl bys mi prokřupnout záda? Ale beze všeho, Michelině, já tě prokřupnu, že to bude slyšet až do vesmíru. Ano, to je ono. Děkuji, Pavle, to je úleva mít zase svůj postřel v normálu. Prosím tě, nevíš, jak dlouho ty pilule účinkujou. Ráda bych měla zpátky svůj něžný hlásek. To nevím, ale dostal jsem další ban na Twitchi, možná bysme se měli stavit do jejich sídla, dokud to účinkuje, a přátelsky si popovídat.